Ahoj, pojď se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 3 a zašel let's play za prince démonů. A my tu máme Kostiu a Ivanu, kteří se rozhodli, že půjdou zemřít na naše území. Dobře jim tak, já je sejmu hned jak odkliknu kolo, uvidíme co se stane, jestli se něco stane, oni se stahujou. Ok, Kostia se stahuje na moře a Ivana pokračuje dál, svínucha jedna. Tady nemáme žádný město, že jo? Město je až dál. Okay. Tak. Mezitím bude mít furt ztráty, to je ideální. Jaký má ztráty? 64, jenom 4 vojáky, no. OK. Tady už přijde? Ne, OK. To, ten Kostě leze do háje. Kam se dostanu s teleportem? Dostanu se dál s teleportem. Takže my se teleportujeme sem. A zde nazbíráme nějaký poklady, který bych mohl nazbírat, až si změním. Až si změním pohyb, tak čekáme, protože bojovat nebudeme, hold, bohužel. Nemáme armádu, která by to... A potřebuji stejně druhou armádu, že jo, tady s jednou armádou to se nedá. OK. Kurdlit jedovatý, jsem se ani nevšiml jeho jména, Kurdlit jedovatý. No půjdem sem, my to stejně vzít nemůžeme. Tak. S tebou si dokážu představit, že bychom mohli dál hrašit tohohle šmejda, jaký tam máme útok na jednotky. Dobrá. Tak můžeme zkusit tady šikanovat chvíli. A Vulpes, pohled do budoucnosti, to je kdo zase pro boha. Jo, to jsi ty, ok. To by dáme útok na jednotky. Tak, a mezi tím bys tady mohl sejmout někoho. Slyšíme 28% šanci, nebo ty lesní elfy. 30%, to je dobrý. 30%, ok. Zkusíme tohle. Stromáka. Neúspěch. Ajajajajaj, to jsou neúspěchy. Dobrá, no tak jdeme dál. A je, Ursun bude zase řvát, no já jsem tady pár kol tel zevloval zase, to bylo hrozný, protože mě se tady prohání, jo, mě tady běhá x armád a já nejsem schopen je nahánět, protože samozřejmě jsou rychlejší než já a nejsem schopen je prostě dohnat, nebo až tady jsem teďka udělal nějaký překvápko. Ale mezi tím se tady vyrojili další armády a už teďka zase bude vlastně řvát Ursun a já jsem nic v podstatě jako neudělal, nic nezískal, což jsem si jako říkal, že bych mohl se rozšířit trošku mimo, během té pauzy mezi těma portálama, což se nepovedlo. To je prostě, to je šílený tohle. No, tady zkusíme zabít tohohle šmejda, tady mám zase nějaký nový blbosti, tohle už mě taky nebaví. Furt neustále doplňovat, koukat se, co je, kde je co opět bodíku lepší nebo horší. Tady fakt normálně by bylo dobrý úplně nějaký, vzhledem tomu, jak to tady udělali prostě, jak tady je seznam a nejsou tady žádný filtry, žádný kategorie, nic, jakoby, jo, jako ve stylu vyčlení mi věci, které jsou dobrý na útok, dobrý na obranu, dobrý na kouzla, jo, nebo prostě, jo, mají tady ty věci, mají určitý nějaký hlavní statistiky nebo parametry, kterýma, v kterých jako excelujou, tak by bylo dobrý mít možnost vyfiltrovat ty věci, protože chci být více obranýho hrdinu, chci mít více útočného hrdinu, chci mít více, já nevím co. A bylo by dobrý, kdyby to šlo nějak vyfiltrovat, tady prostě halda věcí. A člověk, aby to tady hodinu procházel, co vlastně je o pár bodíků lepší, než to, co má teďka. To UI tohle není úplně ideální, jde to udělat líp, rozhodně, a tady ta kampaň je taková zvláštní, no, teďka, na mě furt tady neustále útočí tyhle ty šmejdi, nás zabijeme, se stáhne, ne, no jasně, tak, dobrá, rozhodné vítězství, ztráty nižší, já to bojovat nebudu, na to dlabu, a možná svedeme někoho, jestli to půjde, protože ne, okay, samozřejmě mám zase peněz těsně po to, okej, okay, dobrá, komu to dáme, Kornu budeme mít 3000,
Za to splníme nějaký úkol, ne? Za 3000. Jo, úspěšná. Získej jakékoliv. 3000. Continue on your path, and you may choose to ascend, permanently aligning yourself with one of the four gods of chaos, or as an undivided champion of all. Tak, můžeme si vlastně vybrat teďka, jsme dosáhli toho maxima, my si můžeme vybrat, jestli se chceme opravdu jako stát hlavním fanouškem tady Korna, a nebo čekat třeba na někoho jiného, případně si dát tohle, to nezasvěcenost. Když si dáme tohle, tak máme ještě mocnější demonický dary od Korna. Veškeré ostatní způsoby získávání slávy budou pozastaveny. Takže jako teďka se zastavím tam, kde jsem, což je docela pitomý, ok. A zruší a zhrube mi to totálně diplomatické vztahy se všema ostatníma frakcema chaosu. Znamená, já budu ve válce ještě se všema a budou na mě dělat tady další nájezdy, jo. To bude paráda, to bude pecka normálně. Tak to jsem, se na to těším. No nic, my máme... Já potřebuji ušetřit nějaký prachy asi, tak já pravděpodobně ještě dám tohle z toho. 15% pro Kornovy jednotky, já jich mám nejvíc. Takže takhle. Bychom měli něco drobného ušetřit. Ježiš, kdo zase má body? Ty máš body, ok. To by dám nesmrtelnost, abys mi neumřel, kamaráde. Můžeme se někam schovat. Nebo můžeme na nějaký postavení, žádný nemáme. Dobrá, tak půjdeme sem, mezi tím se doléčíme. Tady jde Kostča teda. Jako já jsem si relativně... Jsem relativně přesvědčen, že... ty posádky jsou schopný se bránit, takže... Budeme doufat, že tomu tak skutečně je. Hledá, jestli v těchto budovách ještě můžu něco... Ne. Jako posádku. To můžeme rozhodně přindat. Tak, já tady verbuju druhou armádu, protože to už se fakt jako nedalo. Verbujeme teda jenom... lokálně, ne... Globálně, pač to je drahý jako svině. To si nemůžu dovolit. Takže já tady sbírám poklady taky. Který... Jo, nová mise vstup do služeb nějakého boha chaosu. Který mi teda dávají aspoň nějaký peníze, takový příjem trochu. Těch pokladů je to spousta. Ten počítač to nezbírá. Já nevím, jestli to sbírá na... Tohle vysoká obtížnost, já nevím, jestli to třeba sbírá na nějakých těch legendárních nebo velmi vysokých obtížnostech, protože na normální a na vysoký to nezbírá poklady. Nebo aspoň jsem si toho nevšiml, že by to sbíral. Rozhodná porážka? Tam má ty dva hrdiny, ok. Tak budeme muset vydržet, no. Když tam dojede tenhle ten. Tebe zkusíme zabít. Krásný. Elf se teďka vydá? Ne, nevydá, dobrý. Tady máme našeho... Tohle je taky strašně zvláštní, ten počítač na mě ani jednou nezautočil. S těma svýma agentama. Ani jednou. Nevím, jestli to třeba nezměnili, že by... ano, to vím o tom. Že by tam... že by ty zprávy už se jako neukazovaly o tom, že na vás útočí. To nevím, jestli to třeba nezměnili, možná to změnili, kdo ví. Ale rozhodně mi to nic nepíše, že by na mě někdo jako zautočil jako nějaký agent nebo něco takového. Takže... Já nevím, tyjo, co dělá ten počítač. Tam bylo 6 nepřátelských agentů. Já už jsem 3 zabil. A... Zatím neútočí, no. Takže... Jako já si nestěžuju, jen je to taky zvláštní. Já nemám tu, já nemám magické rezervy. My musíme sem, jenže já se obávám, že on zautočí. Jenže já nemám jak se dostat blíž, pochodovým se dostanu jenom sem. Takže to je smůla. Musíte nějak vydržet. Případně můžeme zkusit zautočit, zabít. Ty vole, ne, já jsem zabil toho hrdinu tady, já jsem si měl nechat.
Jsi to měl nechat na tohodle. By nám pravděpodobně zvedlo... Zvedlo nějaký šance aspoň. Když bychom zabili hrdinu. Ještě tady nějaký poklad? Na konci světa tady? Jeden, akorát tady. To není poklad. No. No, já mám strašně málo území, tyjo. Tady, opravdu ty kampaně tady, když bych to hrál znova, tak to je to stejný i s... To je stejný i s těma ograma. Tak tyhle kampaně, co se tady jsou, tak v podstatě spočívají v tom, že postavte si jednu hlavní armádu, silnou armádu, se kterou prostě budete dělat hlavní věci, včetně těch portálů, včetně prostě boj s těma silama chaosu a tak dále. A postavte si druhou armádu, která bude zůstávat někde doma. A která bude pomáhat sídlům se bránit. A ta sídla ideálně chcete mít... Já nevím, jestli když teďka pojedu na pochodový, on pojede zase dál. A nebo jestli když pojedu sem a dám přepadový, jestli se vrátí. To je otázka, já můžu dát sem přepad a doufat, že se vrátí, protože počítač je takhle blbej. A mít ještě šanci zasáhnout proti tomuhle Kostiovi tady. A nebo za ním, a pojedem za ním úplně. Já nevím, tohle je občas už tady fakt takový na palici. Zkusíme zabít toho agenta tam. Neúspěch, samozřejmě, když to potřebuju, tak je to neúspěch, to víš, jo. Jak jinak, tady stále verbujeme, že jo, jasný, tam ještě můžu hodit někoho dalšího. To je taková jako doplňková armáda, to nemá za cíl vůbec jako se pokoušet o něco jako zásadního. Spíš doplnit ta města nějakým způsobem, tu jejich obranu, ona není špatná. A já jsem chtěl vyzkoušet, co se stane, když tam pošlu. Když nebudu čekat, když jakoby zautočím, ale ono se to asi odvíjí. Ono se to asi odvíjí od... ne od síly. Obránce. No, toho šlechtice. Proč tenhle nemůže furt útočit, to už je druhý kolo, co nemůže útočit. Okay. No, takže ta sídla mají jako solidní obranu. Tady bych chtěl opravdu jenom jí trošku posílit pomocí... Jasně, proč ne? Pomocí nějaký ty doplňkový armády, takže to je ideální mít a... Jo, pak asi to můžete tak nějak zvládnout, rozšířit se na nějaký relativně jako území, který můžete bránit a který vám udrží ekonomicky to, co potřebujete. On uteče stejně. Ano. No, už nemůžeme. Můžeme zautočit. Můžeme se posunout pochodově někam. What the fuck, tady je les? Aha, já myslím, že to je neprostupný. Ok, nevadí. To by šlo. Ten Kostia asi někam ztratil, že jo, asi. Zkusíme zabít tohohle šmejda. Kritický úspěch, to jsem kriticky nadšen. Slanešovi oři. Okay. Budeš šířit vládnutí, protože tady je špatný. No, -4. No to nám taky ničí příjmy, ne? Mám takový pocit, některé ty budovy jsou odvislí na vládnutí. Nebo ne, růst je to. Pokud je růst za kolo vyšší než 200, nebo máš 5 přebytků obyvatelstva. Jo, to je nákaza, to nejsou příjmy, ok. Tak jo.
Tady verbujeme, peníze máme, já můžu postavit tohle. Ještě počkáme, asi došetříme nějaký prašule. Jsi doplněný. Ještě jsem chtěl se zbavit tohohle, no. Těhle dvou věcí, no, tří věcí, ty bláho. Mám furt tu armádu nějak. No. Na takový úrovni, jaký bych si představoval. Počkej, kdo ještě může hrát? Ty ještě můžeš hrát? Ty můžeš hrát, ale... Ty stále nemůže útočit. Co to je za blbost? No, 10% šanci na úkladnou vraždu. Ha. OK, dobrá, nevím. Vždycky po úspěšné akci nemůžete, že jo? Nebo máte... Máte téměř nulovou šanci, že se vám něco podaří, ale... Obrana je spojenství se Skavenem. Tyhle, já jsem ve válce se všema, proč na 2000 se hodí? Dobrá. Kde je ten šmej? Ten se zase vrátil. Jo, ne, tohle mě nebaví, tady tohle nahánění těch blbečků, těch jejich malých armád, tyhle. Oh my god. To se pokáknul, ten šmejt. Tři armády na mě tady pošle. Jeez. Dobrá, se posunu sem. Zkusíme zabít. Ne, taky nemůžu zabít. Minulý kolo, tady s tím jsem měl minulý kolo, ok. Dobrý, úspěch. V pořádku. Ale sám tím to už je několikátý kolo. Prčit jste. Napřesný tohle. Ok. A tak schválně. Můžeme teďka zautočit. A ten elf je kde do prkníka? On asi na mě útočí nebo neútočí, nebo já nevím, ale ta hra mi nedává žádný zprávy, že na mě útočí. To dřív dělalo, ne? Dřív vás informovali. Ta elfí armáda je v čoudu někde. Dřív mě přijde, že informovali o tom, zdali... na vás útočí. Tak uděláme ještě kolo, uvidíme, jak se to tady vyvrbí. Ano, ten zaútočil se vším, co má, to snad ani nemá smysl bojovat. To je samozřejmě nesmysl, takže dobrá. On to zabral. Ty kráso. Tak já si tady ty 15 kol naháním, nebo jak dlouho kolem dokola s pár armádama, protože jsou rychlejší na mém území než já, z nějakého důvodu. Jasně, dobrý, řvou, takže já můžu jet, ty vole, já můžu jet do portálu, jenže já tady mám tři nepřátelské armády ve dvou směrech, takže vlastně nikam jít nemůžu, protože musím si ubránit území, protože kdybych tam šel, tak o to přijdu tady. Jako... A ještě mám přirozený ztráty na svém území. Wow, no tohle neporazím, ani kdybych se po to pokáknul a ještě v obraně tady. Já můžu dát maximálně tak, ty vole, přepad tady taky nemůžu dát do prčic. Přepad tady, ty vole, na přirozený ztráty. Na vlastním území. To nevymyslíš, ok. No furt mě obtěžujou tyhle šmejdi. A já nemůžu nic dělat. Ten agent je bez šance k nějakým útokům.
10%. Zkusíme, uvidíme, třeba se to nějak resetuje, já nevím. Ty bláho. Pojďme na tohle. Houbový vývar. No. Matlanovo pože. Co to je? Ty můžeš někoho zabít? Kde má nějaký hrdiny? Tady má hrdiny v téhle armádě. Tak, úkladná vražda. A jasně, neúspěch, dobrý. Ha. Joj. Ah, tak máme 5 kol, když se začnou hrnout armády z těch portálů. Proč ne? Máme 5 kol, než se začnou hrnout armády z těch portálů a... potřebujeme získat nějakou duši asi, nebo já nevím. Takže jak to udělám? Ten se stáhl, anebo... Jo, oni postupují tudy. OK, wow. Do prkínka, čí to bylo? Já to dám Korna, protože ty má... Jo, bylo to Korna, já jsem to měl Korna, OK, OK. A vlastně nechtěl jsem to Korna... Jo, chtěl jsem vlastně Korna. Původně, jo. Protože tady jsem chtěl dát do toho většího sídla někoho jiného, ale tady už stejně to větší sídlo, já ne, nevím, to už nezaberu ani náhodou, takže... to je marný. Pojďte zkusit sledovat. Ty tady doplň. Můžeme tady koupit nějaké jednotky v rychlosti lepší, než máme teďka aktuálně. Ty morové ropuchy. Já nevím, jak jsou na tom, jestli jsou dobrý nebo nejsou. Místo nurglingu. Asi cokoliv je lepší než nurglingové, co? A to je asi, vole. A nebo rovnou tu Nurglovu besty? Si je... Já mám dva takový heavy hitery, řekněme. Ty mý joudy tady. Ale nemám... Jo, vezmem tohle, to je taková těžká pěchota, řekněme asi. A ty psy chaosu vyměníme za něco? Asi nemám teďka aktuálně co hledat ty cínčovy hřvouny tam dát. Já mám vlastně tohle s tou těžkou pěchotu jsem navrboval, jo. Ne, zatím to necháme takhle. Vidíme. No dobrá, to je krásný. Ty musíš zůstat tady. Tady já jsem postavil lepší obranu. Takže tady je nějaká posádka aspoň. Dobrý, tak ten získal bod, můžeš na někoho zautočit? 10%. Bylo 30%, jak to, že je na 10 jenom? ...15% šance na zranění hrdiny, tam je větší šance na zranění hrdiny než na... než na úspěch. Pff. Já nevím, nebudu plejtat peníze asi. Zkusíme to tady prozkoumat, uvidíme. Pobereme nějaký poklady. Co to půjde, kde jsou nějaký poklady ještě. Je občas jsou schovaný podél pobřeží i. Oh wow. To je hodně daleko, už nebyl. Ačkej, tady byl poklad, ne? Jo, tady bylo, ale to je až tady, to nepozbíral nikdo. Tady je druhý poklad, tady je třetí poklad. Pam, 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 a to je všechno asi tady, co? Tady nic není jinýho. Ty bláho. Tak jo, ale víte co, já to dám asi takhle. Já nedat to dělám, ale dáme to, dobrá. A další koleno. Já tady zkusím udělat přepad, uvidíme, co to udělá. Máme 45% šanci. Oni ho odhalej a zautočí na mě se vším, co? To je dost pravděpodobný asi.
Uvidíme, no, vyzkoušíme to. Hele, nic jiného mi tady asi moc nezbývá. Leda to tady opustit, jít do toho, jít do portálu a tam. No prosím, už se to zresetovalo. No, najednou 60%, tyvo, tak co to je? Co to bylo? Kritický úspěch. Proč jsem takovou dobu měl jenom 10%, to jsem nepobral. Jo, dobrý, asi všechno. Ty můžeš zůstat zatím na pozici, tady je tenhle ten Yoda. Oni tady, jestli budou jezdit sem tam, tak budou mít přirozený ztráty. Ona je může mezi tím se pokusit kosit. Zkus zabít úkladnou vraždu na tohle. No, konečně, úspěch, hurá, to je taky na čase bylo. Tak, dobrý, uvidíme, zdali na nás. Proto tady mám rád tohle plánování těch tras, protože já si vždycky kameru na konci kola nechám někde, kde chci jako sledovat, co se bude dít, a tohle plánování mi někam přesune, no. Tak máme tady co? Máme tady těsnou porážku. Ty vole. Není to přepad, no. A já s nima nechci bojovat úplně na féra. Ustoupíme. Teď by se mi hodil ten bleskový úder, ty bláho. Jakože hodně. Co tady dělá tenhle ten zase? Kostia. To jo, on tam má totiž 3 armády a tak je velká šance, že jo. Že... že mě... Poraz v poli 6 armád Kisleva, Kataje nebo Říše. Mise byla úspěšná. Já jsem nikoho neporazil. Teďka, za posledních x kol. Já jsem... What? Já jsem ustoupil z té bitvy. Ne, já nevím. Warhammer 3 je zvláštní. Mírně řečeno, Warhammer 3 je zvláštní. Ztráty vyšší, Pyrrhovo vítězství. OK. Já mám jenom 1100 peněz na to, abych někoho přeto. Samozřejmě mám vždycky méně peněz, než stojí tady větší, vole. Tak asi na to zautočíme, že jo. Zkusíme to, no. Máme bitvu. Spousta pěchoty, spousta střelců, to je hnus, no. To bude bolet. Jsme rozestavěni. Počítač teda poprvé snad chytře rozestavil, relativně chytře, toho hrdinu si nechal tady z nějakého důvodu. Rozestavil své jednotky do rohu, odkud mu přichází posily, tak to je zajímavý. Akorát je tam minuta 10, většinou bývaly 2 minuty, tak teď asi je to z nějakého důvodu míň. Budíš. Bohužel je to všechno plný střelců, takže to bude peklo se k tomu dostávat. Já mám jízdu schovanou v lesíku zde, tu pošleme, až bude hlavní pěchota na dostřel naše a bude ostřelována, aby to neschytali naši jezdci. Letectvo poletí obloukem tady takhle na tuhle stranu a tady máme ty mouchy a, nebo vosy nebo co to je. A tady máme ty žíznivce, nebo jak se to, zuřivce, ne žíznivce. No a zbytek hlavní boje zde, tak uvidíme, jak to půjde, a musíme to posunout vlastně hnedka takhle. Ten jejich Yoda se přesouvá. K okraji. My to samozřejmě asi nestihneme do toho limitu časového, bohužel, ale co se dá dělat. Huh.
Ty už si zastav, hele, ty už si zastav tady. Nepotřebujeme, aby si letěl dál. On má jenom tohle? Neměl toho víc náhodou, nebo si to pletu? Ne, to měl tenhle asi, okej. Okay. Já jsem mu odstranil nějaký ty předměty v těch předchozích epizodách, tak já už si nepamatuju, co jsem mu všechno odstranil a co všechno měl. Protože to je tak nepřehledný, ty bláho, že aby vyznat se v tom, jak to hraju ještě takhle ne úplně kontinuálně, furt tak o to je to horší. Tak, posily jsou tady, samozřejmě jsme to nestihli, že jo, to je jasný. To se nedalo jinak ani. Že Kornovi tady válečníci, to je 28 rychlost. Vole, okej, okay, tak jdeme, pojď. Musíme počkat na tu pěchotu, až tam dojde. Vy se stáhněte, on z nějakého důvodu roztahuje. Kde je ten jeho šmejt? Tohle, a tohle je ten Bogdan. Ty, já to bych potřeboval sejmout, ale ten je daleko, já nechci opustit své válečníky. Tak, jdeme ku předu. Počkej, já to dám pomalej, jdeme ku předu. Tyhle psi si necháme, když tak... On to roztahuje takhle, zvláštně. Na nějakou horší chvilku. Jdeme vpřed, hoši. Pojďme taky vpřed. A... pojďme tudy. Počkej, ty jsi se roz... Tebe rozhodili úplně blbě. Vás musíme poslat sem. A tihle jsou zase z nějakého důvodu strašně na úzkej ten. Oh. Jsou medvědi? Jsou medvědi, ok. Vpřed. Já se tam bohužel nemám úplně jak dostat s tou jízdou, to je jaký problém. Tak já posuneme tudy. Ne, vy útočte dopředu, ne, nechoďte do boku, ty vole. To fakt není dobrý nápad, já nemám ani explozi, abych ho tam mohl zaútočit, to je pitomý tenhle, ten, ta výzbroj, do prčic. Víte, co tam chybí? Teď mě napadlo úplně krásně, já nevím, jestli jsem to zmiňoval, už možná jo, možná ne. Sety tam chybí. Jako máte ve WoWku, jako máte v, prostě v MMOčkách. Mít set prostě uložený. Jo, profily víceméně. Nebo jí tam stejně na něj zaútočili. I když jsem jim dal přímý rozkaz, aby tam neútočili. Oh my god. Zrychlete to, protože tohle utrpení já nevydržím díl tady v té bitvě. Palte na ně. Krvelační. Pojďte sem, vy nemáte bohužel žádnou obranu, ale co se nedá nic dělat. Vole, sejměte ho. Ropuchy vpřed. Ty vpřed. Vodu začal útok, rychlost, jasně dej to tam. Šup, zab ho, dělej. Sejmi toho šmejda. Vy nebojujte s hrdinou. Počkej, co to je tohle z toho? Posílení proudů. Pff, nemám kouzelníka, ale proč mám posílení proudů? Já ti posílím prout taky, ty kráso. Jdeme, dopředu. Kde je ten Bogdan? Oh. On je tady až. Musíme zaletět semhle. Nevím, jestli to roztáhl schválně, anebo jestli... Zaměřte se na ty jejich elitní ty.
Palte na ně, jasně, dobrý. Tady jako hoši, můžeme přestat bojovat s těmahle chudákama a bojovat už dál. Tak démone, na střelce, šup, dělej. Dělej, sejmi je, musíš je sejmout. Ty ale ty kornovi, ty mi tady už půlka lidí mrtvá. U korňáků. Dobrý, my tady ztrácíme příliš mnoho jednotek. Ok, zkuste na ně, zkuste udělat výpady. Menší výpady uděláme. Ne, zůstaňte tady. Nikam nechoďte. Jak to tady vypadá? Tady máme ty marodéry slabý. Tak, v pořádku. Ty jezdci se nám trošku zkonsolidovali, tak je přesuneme na druhý křídlo, tady je plno. A vy musíte zkuste bojovat s tímhle, s tím, kde je ten můj šéf tady. To se mi úplně nelíbí, tady dostává těžce na kokos. Vy zautočte na ně, výborně. Ty útoč, ty střelce, proč ne? Tak, bonus za čelní útok, jasně, dej to tam, prní to tam. Ty jejich střelci útočí na ty moje. Dobrá. Vy okamžitě pryč. Vy zautočte na ně. No, krásně jste uposlechli rozkaz, to se mi líbí. Pojď na něj, je tady, jdeme, honem. Sejmi ho. Vy taky. Kurňa, tady se nedá vůbec obcházet nikam. Pojdeme. Útok. Výborně, sejmi ho. A koho potřebujeme posílit? Pravděpodobně vás. Zautočte na ně, krvalační. Zautočte na ně. Hezky vy. Zpět a útok zase. Mouchy, kde máme mouchy? Trubce, nebo co jste zač? Útok. Pojďte tudy. Palte na ně, na tyhle musíme pálit. Ne, vy sem a pak sem. Co tam zaseknete zase? Potřebujeme něco, co to projede z druhé strany. Tady mají sílu a já to potřebuji na to zautočit ze zádu. Vyražte vpřed tudy, psi. Hele, tady nebojujte, bojujte tady. Vy taky ne. Vy zabojujte tady. Vítězství je naše. Šmíji. Zase bojují ty vole takovýhle zástupu s stupidním. To je prostě idiocie tohohle Warhammeru. Wow. Ve dvojce se to nedělo, tohle. Ve trojce se to děje neustále. Výhra. Můžeme někde někoho pronásledovat? Už jsou daleko. No krásný. To nebylo zas tak špatný vůbec ani. Musíte ho zastavit. Dobrá, už zdrhli. Rychle. Tak. Musíme sejmout toho šmejda. Výborně. Těsné vítězství. Co to tam hlásilo předtím? Pyrhovo vítězství? Něco takového. Velké ztráty.
Ztráty velké nebyly. Paráda, paráda, paráda. Ani jsem nevyužil všechny jednotky. Marodéři a psi zůstali nevyužití. Ty střelci jsou docela dobří na to, že mají málo munice, tak oni jsou a ten útok není zas tak velký, mi přijde. Nebo aspoň jsem si říkal, že není tak velký. Tak oni jsou fakt dobří. Takhle, co si budem? To byly docela relativně základňácké jednotky, že jo? Byly teda vytrénovaný, sedmičkový, dobrý, ale byly to relativně základňácké jednotky a tyhle byly pocuchaný, takže tam zase jako taková úžasná výhra asi není, ale každá výhra se počítá, že? Tady nás čeká těžší bitva asi. Tady už má carský stráže a ty okřídlený kopíníky. Dobrá, my se vrátíme zpátky, tady doplníme rychleji. A teď, normálně mě by se fakt líbil ten bleskový úder mít. Tohle sto. Jenže to je až na třetí úrovni. Umožňuje bleskový úder, pokud jsou přítomny posily. Čas nepřátelských bojových posil plus 50%. No, je to takhle. Protože tady se opravdu jako hodně ty posily, ten počítač to hodně využívá, no. A máme ještě agenta někde? Můžeš něco dělat? Nemůžeš. Jsi dělala. Tak se pohní trošku. Uvidíme, s tebou nic, s tebou nic. S tebou whoops. Úkladná vražda zase na 10%, dobrá, tak se pohneme dál, uvidíme, co kde tady je. Tady proskoumáme, proč ne. A to bude všechno. Jop. No, čím díl Warhammer 3 hraju, tím víc jako tak nějak vyplouvají na povrch ty taky drobnůstky, jako který trošku jsou otravný v tom hraní. A který třeba nebyly přítomný ve dvojce, což o to víc je to takový jako zvláštní, že ta dvojka to nemá, ale ve trojce to prostě je, jako jo, jak to, že když to dokázali tomu zabránit ve dvojce, proč ve trojce jako ne, no. Je to takový pitomý, no. Ta hra jako taková obsahově je fajn, to jako zpracování na ohledech pokulhává, dalo by se na mnoha věcech by se dalo na tom víc zapracovat a už chápu některý takový jako YouTube recenzenty, ne ty velký recenzenty, protože ty tomu většinu dávali 9 z 10, 90% nejlepší hra roku pomalu, ale jo, prostě nesmyslně asi hráli 5 hodin a dobrý, ale chápu už takový ty menší recenzenty na YouTube, který říkali prostě, že ta hra by si zasloužila ještě pár měsíců třeba odkladu, nějaký ten měsíc, dva třeba klidně. Proto teď si vemte, jakým stavu to asi bylo v prosinci, když to mělo vyjít původně, že jo. A vyšlo to až o dva měsíce později téměř, takže, nebo o dva měsíce později, takže jo. A v jakém stavu to vyšlo ještě? Ne, ještě ten měsíc, dva bych to nechal uložit, ale což no, hol, co se dá dělat, snad to do budoucna opraví, ale teď je to, jaký to je a občas je to opravdu takový, že vás to až štve. Což je blbý. No. Ale pro dnešek z tohohle videa je to všechno. Co je tohle za značku? Tuto armádu může zapůjčit frakce Bjordling. No to je to půjčování těch armád, no. Z tohohle videa je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Z Jary Total War Warhammer 3 a zašel let's play za Prince Démonů, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.